Tak jeden. Balík svůj z papery nadšený otvírám. Z produktů fajnových po léta vybírám. Co jsem zač, teď se ptáš, když slyšíš kroky. Vždyť i služba má svůj řád, papera s nároky. Zákazník baví nás, obě náblohy. Tak a má tam vše, co chtěl. Jen vám to dává rád. Balík